Dobrý den, přátelé! 22. den roku podle gregoriánského kalendáře je 22. ledna, což je dnes. A 22. ledna mají svátek Slavomírové a Slavomíry. Významově obdobná jsou jména Slavomil či Miroslav, která se u nás užívají častěji. Jméno Slavomír je oblíbené především v polštině jako Slavomír s dvojitým V, nebo v bulharštině, tak jako u nás Slavomír, ovšem s krátkým I. Jméno Slavomír najdeme i na Slovensku. Všechna jsou foneticky, jako by si z oka vypadla. Na první pohled je zřejmé, že mužské křesní jméno Slavomír a jeho ženská podoba Slavomíra má slovanský původ. První část jména tvoří slovo sláva a slavný, druhou část pak staroslovanské mír s významem buď mír a nebo svět. Jméno se tak vykládá jako mírumilovný nebo slavící mír. A to je, jak zajisté všichni uznáte, velice ušlechtilý základ jména. Jménem Slavomír bylo u nás pokřtěno, respektive pojmenováno 2782 lidí, takže se jedná o 118. nejčastější jméno u nás se vyskytující. A dnes, kromě Slavomírů a Slavomír, mají také svátek Slavomilové a také Slávkové, no a k ním se přidali ještě ti, kteří nosí jména Dorian, Chrudoš, Mnata a Mnislav. A ještě se podíváme na Slovensko, abychom se přesvědčili, že tam má svátek opravdu zora. Včera 21. byl v Polsku den babiček, no a dnes tam mají svátek, lépe řečeno, je tam den dědečků. Potom, co jsme si řekli něco o svátku babiček a dědečků v Polsku, si pootevřeme malé historické okénko k takovému krátkému a letmému pohledu do minulosti, cože se v ní událo 22. ledna. Takže 22. ledna roku 871 porazili vikingové krále Vesexu Etelreda I. v bitvě u Basingu. 22. ledna 1506 papež Julius II. povolal švýcarské žoldnéře do Vatikánu, aby ochraňovali papeže a apoštolský palác a založil tak švýcarskou gardu čítající 150 mužů. 22. ledna 1517 dobili Turci Káhiru a v roce 1528 22. ledna Anglie a Francie vyhlásili válku císaři Karlu V. Na 22. ledna 1905 připadá krvavá neděle v ruském Petrohradu, to více než tisíc ze 140 tisíc protestujících dělníků bylo zastřeleno vojáky carské armády. 22. ledna 1933 se pokusili příveženci Národní obce fašistické o fašistický puč, když v noci o půl jedné přepadly židenické svatoplukovy kasárny. A teď dvakrát něco z druhé světové války. 22. ledna v roce 1941 britské a australské jednotky dobily Tobruk. No a téhož dne, o tři roky později, v roce 1944, se spojenci vylodili v rámci operace Shingle u Ancia a Netuna. Po válce 22. ledna 1947 na zasedání ústředního výboru KSČ v Praze vystoupil Klement Gottwald s úkolem získat v uvozovkách většinu národa pro politiku KSČ. A 22. ledna 1982 proběhla v Praze v Branické ulici číslo 41 premiéra hry divadla Jary Cimmermana Liavec. A nakonec malého historického okénka jsem si nechal 22. leden roku 2019. To poslanecká sněmovna parlamentu České republiky schválila novelu insolvenčního zákona s cílem řešit problém předlužení postihující kolem 900 tisíc občanů. No a dnes tu máme zase větší množství právnostik. Mám jich tu 10, z nich 9 se vztahuje k vínu tak alespoň tři. První. Jasné slunko na Vincence k vynobraní chystá věnce. Druhá praví. Jestliže na den svatého Vincence svítí slunce, pamatuj, aby měl velký sud, poněvadž réva dá hrozny. A ta třetí zní. Jeli na svatého Vincence pěkně a teplo, budou velká parna v létě a teplé noci v srpnu. Po pěnostíkách a nakonec úvodu monitoru, jako obvykle, tu mám teplotní rekordy v stažených k 22. lednu. V roce 1850 mrzlo až praštilo a teplota slezla na minus 28,6 C. Za to v roce 2021 byla teplota o 40 stupňů vyšší. Teploměry ukázaly plus 13,3 C. To bychom měli z úvodu dnešního monitoruše a můžeme vyplout se podívat do vod mediálního prostoru. Nejprve se podíváme do Velké Británie. Použijeme k tomu Newsfront, potažmo CZ24 News. Čelí Británie nové potravinové krizi? Londýn je znepokojen hrozbou ztráty přístupu k Bárencovu moři. Britové tam loví ryby na základě dohody se sovětským svazem z roku 1956. Ale nyní by ji Rusko mohlo vypovědět a britský rybářský průmysl by se ocitl v zoufalé situaci. V roce 2023 vylovili britští rybáři v Bárencově moři více než půl milionu tun tresek. Bez ní cena ryb prudce vzroste a jídelníček se bude muset dramaticky změnit. Konec konců již nyní existují problémy s tradičním britským rychlým občerstvením. Fish and chips od roku 2022 výrazně zdražili v důsledku sankcí uvalených na bílé ryby z Ruska. V důsledku hospodářské krize hrozí v příštích třech letech až polovině všech prodejen fish and chips bankrot v důsledku poklesu tržeb. A pokud bude Barencovo moře zablokováno, může dojít k úplnému nedostatku ryb, podobně jako před rokem k nedostatku rajčat. To přispívá k celkové nestabilitě světového obchodu. Válka v Rudém moři již vedla ke zvýšení inflace na západě. V prosinci se růst cen ve Velké Británii vyšplhal na 4 a v Evropské unii a Spojených státech na 3,5 v lednu se inflační spirála roztočí ještě prudčí. Vždyť náklady na přepravu zboží z Ázie do Evropy vzrostly o 40 až 50 Británie a Evropská unie také předpovídají růst cen základních potravin, které se rovněž dovážejí. To znamená, že naděje na rychlé snížení klíčových cel na západě, které by nějakým způsobem urychlilo ekonomiku, se nenaplní. To je velmi špatná zpráva pro britské konzervativce, kterým ve volbách hrozí katastrofální porážka. Je to také špatná zpráva pro evropské byrokraty. A ještě více pro Bajdna. A teď je tu Pepe Escobar v překladu zvědavce. Jak byl Západ poražen? Emmanuel Todd, historik, demograf, antropolog, sociolog a politický analytik patří k vymírajícímu druhu. Je jedním z mála zbývajících představitelů staré školy francouzské inteligence, dědicem těch, jako byli Brodel, Sartre, Delus a Foucault, oslňovali postupně mladé generace studené války od západu až po východ. První perličkou týkající se jeho nejnovnější knihy Porážka západu je malý zázrak, že skutečně vyšla minulý týden ve Francii a to přímo ve sféře NATO. Ruční granát knihy nezávislého myslitele, založený na faktech a ověřených údajích, který rozmetává celou budovu rusofobie postavenou kolem v uvozovkách agrese, v uvozovkách cara Putina. Při nejmenším některé sektory, přísně oligarchy kontrolovaných korporátních médií ve Francii, tentokrát Toda prostě nemohli ignorovat, a to hned z několika důvodů. Předpověděl pád Sovětského svazu ve své knize Poslední pád, a to na základě svého výzkumu založeného na sovětské dětské úmrtnosti. Dalším klíčovým důvodem byla jeho kniha Po Impériu z roku 2002, jakýsi náhled na úpadek a pát Impéria, vydaná několik měsíců před šokem a hrůzou v Iráku. Nyní se to v knize, kterou označil za svou poslední, uzavřel jsem kruh, dovolil jít nadřeň a pečlivě vylíčit porážku nejen USA, ale také Západu jako celku přičemž se jeho výzkum soustředil na válku na Ukrajině a její okolí. Vzhledem k toxickému prostředí NATO stánu, kde vládne rusofobie a kultura rušení a kde se trestá každá odchylka, si tot dává velký pozor, aby současný proces nevykreslil jako ruské vítězství na Ukrajině, ačkoliv to je naznačeno ve všem, co popisuje, od několika ukazatelů sociálního smíru až po celkovou stabilitu Putinova systému, který je produktem dějin Ruska, nikoli dílem jednoho člověka. Spíše se zaměřuje na klíčové důvody, které vedly k pádu západu. Patří mezi ně konec národního státu, deindustrializace, což vysvětluje deficit NATO při výrobě zbraní pro Ukrajinu, stupeň nula náboženské matrice západu, Protestantismus, prudký nárůst úmrtnosti ve Spojených státech, mnohem vyšší než v Rusku, spolu se sebevraždami a vraždami a nadvláda imperiálního nihilismu vyjádřená posedlostí věčnými válkami. KOLAPS Protestantismu Tot metodicky analyzuje postupně Rusko, Ukrajinu, východní Evropu, Německo, Británii, Skandinávii a nakonec Impérium. Zaměřme se na to, co by se dalo označit za 12 největších hitů jeho pozoruhodného cvičení. Za prvé, na začátku speciální vojenské operace v únoru 2022 činil společný HDP Ruska a Běloruska pouze 3,3 společného HDP západu, v tomto případě sféry NATO plus Japonska a Jižní Koreje. Toto jasne nad tím, jak tato 3,3% schopná vyrobit více zbraní než celý západní kolos nejenže vyhrávají válku, ale snižují dominantní představy o neoliberální politické ekonomii míry HDP na Za druhé, ideologická osamělost a ideologický narcismus z západu. Neschopnost pochopit, jak se například zdá, že celý muslimský svět považuje Rusko spíše za partnera než za protivníka. Za třetí, Tot se vyhýbá pojmu Weberovské státy, evokuje lahodnou kompatibilitu vizí Putina a amerického praktika realpolitiky Johna meyer Protože jsou státy nuceny přežívat v prostředí, kde záleží pouze na mocenských stazích jednají nyní jako hobesovští agenti. A to nás přivádí k ruskému pojetí národního státu zaměřenému na suverenitu, schopnost státu samostatně určovat svou vnitřní a vnější politiku bez jakéhokoliv měšování ze zahraničí. Za čtvrté, imploze, krok za krokem, kultury VAPS, která od 60. let 20. století vedla k impériu zbavenému centra a projektu v podstatě vojenskému organismu řízeného skupinou bez kultury v antropologickém smyslu. Takto to tot definuje americké neokonzervativce. Za páté, USA jako postimperiální entita, jen skořápka vojenské mašinerie, zbavená kultury řízené inteligencí, což vede k akcentované vojenské expanzi ve fázi masivního zmenšování její průmyslové základny. Jak to zdůrazňuje moderní válka, bez průmyslu je oxymoron. Za šesté, demografická past. Tot ukazuje, jak washingtonští strategové zapomněli, že stát, jehož obyvatelstvo se těší vysoké vzdělanostní a technologické úrovni, i když se snižuje, nestrácí svou vojenskou sílu. To je přesně případ Ruska v Putinových letech. A za sedmé, zde se dostáváme k jádru Todovy argumentace – k jeho postmaxovské Weberově reinterpretaci protestantské etiky a ducha kapitalismu, která vyšla před o něco více než stolety v letech 1904 až 5. Jestliže protestantismus byl matricí v zestupu západu, jeho smrt je dnes příčinou rozpadu a porážky. Tot jasně definuje, že anglická slavná revoluce z roku 1688 Americká deklarace nezávislosti z roku 1776 a francouzská revoluce z roku 1789 byly skutečnými pilíři liberálního západu. V důsledku toho rozšířený západ není historicky liberální, protože skonstruoval také italský fašismus, německý nacismus a japonský militarismus. V kostce to ukazuje, jak protestantismus vnutil obyvatelstvu, které ovládal všeobecnou gramotnost, protože všichni věřící musí mít přímý přístup k písmu svatému. Gramotné obyvatelstvo je schopno ekonomického a technologického rozvoje. Protestantské náboženství náhodou vymodelovalo vynikající a výkonnou pracovní sílu. A právě v tomto smyslu bylo Německo srdcem západního vývoje, i když průmyslová revoluce proběhla v Anglii. Todova klíčová formulace je nesporná. Rozhodujícím faktorem v zestupu západu bylo lpění protestantismu na abecedě. Navíc protestantismus zdůrazňuje to, je dvakrát v srdci dějin západu. Prostřednictvím vzdělávacího a ekonomického hnutí, přičemž strach ze zatracení a potřeba cítit se vyvoleným bohem, plodí pracovní etiku a silnou kolektivní morálku a prostřednictví myšlenky, že lidé jsou nerovní, Vzpomeňme na břemeno bílého muže. Zhroucení protestantismu nemohlo nezničit pracovní etiku ve prospěch masové chamtivosti, tedy neoliberalismu. Transgenderismus a kult falše. Za osmé. Todova ostrá kritika ducha roku 1968 by si zasloužila celou novou knihu. Odkazuje na jednu z velkých iluzí 60. let. Mezi angloamerickou sexuální revolucí a květnem 68 ve Francii. Věřit, že jedinec bude větší, když se osvobodí od kolektivu. To vedlo k nevyhnutelnému debaklu. Nyní, když jsme se masově osvobodili od metafyzických přesvědčení, základních i odvozených, komunistických, socialistických či nacionalistických, prožíváme zkušenost prázdnoty. A tak jsme se stali zástupcem mimetických trepaslíků, kteří se neodvažují myslet sami, ale projevují se stejně schopni nesnášenlivosti jako věřící v dávných dobách. Za deváté, todova stručná analýza hlubšího významu transgenderismu, zcela rozbíjí církev woke od New Yorku až po sféru EU a vyvolává sériové záchvaty v steku. Ukazuje, jak je transgenderismus jedním z praporů tohoto nihilismu, který nyní definuje Západ, této snahy zničit nejen věci a lidi, ale i skutečnost. A přidává analytický bonus. Transgenderová ideologie říká, že muž se může stát ženou a žena mužem. To je falešná afirmace a v tomto smyslu blízká teoretickému jádru západního nihilismu. Ještě horší je to, pokud jde o geopolitické důsledky, tot vytváří hravou mentální a společenskou souvislost mezi tímto kultem falešného a vratkým chováním hegemona v mezinárodních stazích. Příklad: Iránská jaderná smlouva, uzavřená za Obamy, se za Trumpa stává režimem tvrdých sankcí. Tot: americká zahraniční politika je svým způsobem genderově proměnlivá. Za desáté. Asistovaná sebevražda Evropy. Tod připomíná, že Evropa na počátku byla francouzsko-německým párem. Ten se pak po finanční krizi let 2007 až 8 změnil v patriarchální manželství, v němž Německo jako dominantní manžel již neposlouchá svého druha. EU se vzdala jakýchkoliv nároků na hájení evropských zájmů odřízla se od energií a obchodu s partnerským Ruskem a sama na sebe uvalila sankce. To správně identifikuje osu Paříž-Berlín, kterou nahradila osa londýn varšava Kiev. To byl konec Evropy jako autonomního geopolitického aktéra. A stalo se tak pouhých 20 let po společném odporu Francie a Německa proti neokonzervativní válce v Iráku. Za jedenácté, to správně definuje na to tím, že se noří do jejich nevědomí. Všimněte si, že jeho vojenský, ideologický a psychologický mechanismus neexistuje proto, aby západní Evropu chránil, ale aby ji ovládal. Za dvanácté. si je spolu s několika analytiky v Rusku, Číně, Iránu a mezi nezávislými v Evropě jist, že posedlost USA od 90. let odříznout Německo od Ruska povede k neúspěchu. Dříve či později budou spolupracovat, protože jejich ekonomická specializace je definuje jako komplementární. Porážka na Ukrajině otevře cestu, protože gravitační síla vzájemně svádí Německo a Rusko. Ještě předtím a na rozdíl od prakticky všech západních analytiků napříč hlavním proudem NATO stánu, to chápe, že Moskva se chystá zvítězit nad celým NATO, nikoli pouze nad Ukrajinou a těží z příležitosti, kterou Putin identifikoval na počátku roku 2022. To sází na okno v délce pěti let, tedy na endgame do roku 2027. Poučné je srovnání s ministrem obrany Šojgu, který loni na záznamu prohlásil, že speciální vojenská operace skončí do roku 2025. Ať už bude termín jakýkoliv, v tom všem je zakomponováno totální vítězství Ruska s tím, že vítěz si bude diktovat všechny podmínky. Žádná jednání, žádné příměří, žádný zmrazený konflikt, jak se nyní zoufale točí hegemon. V Davosu se odehrává triumf západu. Todovou vydatnou zásluhou, která je v knize tak patrná, je využití historie a antropologie k tomu, aby se falešné vědomí západní společnosti dostalo na divan. A tak se mu, soustředěnému například na studium velmi specifických rodinných struktur v Evropě, daří vysvětlovat realitu způsobem, který zcela uniká kolektivním masám západu svými tými mozky, dřímajícím pod vlivem turbo-neoliberalismu. Je samozřejmé, že Todova kniha založená na realitě nebude mezi davoskými elitami hitem. To, co se tento týden v Davosu děje, nesmírně poučné, všechno je otevřené. Od všech obvyklých podezřelých toxické medúzy EU von der Leyenové, válečného štváče NATO Stoltenberga, BlackRock, GP Morgan a různí honci potřásající si rukama se svou propocenou mikinou z Kieva, je poselství triumfu západu monolitické. Válka je mír. Ukrajina neprohrává. A Rusko nevyhrává. Pokud s námi nesouhlasíte v čemkoliv, budete cenzurováni za nenávistné projevy. Chceme nový světový řád, ať už si vy, nízcí burani, myslíte cokoliv, a chceme ho hned. A když všechno selže, přijde si pro vás prefabrikovaná nemoc X. Následující komentář. Sesadí rozšířená skupina BRICS dolar strunu s pomocí kryptoměn. Uveřejněný na webu InfoBRICS lze uvést citátem ruského prezidenta Vladimira Putina. Skupina BRICS je jako organizace stále mladá, ale již prokázala svou účinnost. Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika stále těsněji koordinují své politiky v klíčových mezinárodních otázkách a aktivně se podílejí na utváření multipolárního světového řádu a vývoji moderních modelů světových finančních a obchodních systémů. Vliv nového bloku má rostoucí důvěryhodnost. Dolar, který se nyní obchoduje na dvoutýdenní minimu, samozřejmě klesal už dříve a pokaždé se od něj odrazil. V současné době je americká měna vůči zahraničním měnám oceněna docela blízko úrovni, na které byla oceněna v roce 1971, kdy se s dolarem začalo volně obchodovat. Rozdíl mezi současností a tehdejší dobou je v růstu ekonomik v rozvojovém světě, zejména v Číně a Indii. Ekonomiky skupiny BRICS, do níž dosud patřily Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika, již v roce 2023 tvořily 32 světového HDP oproti 30 v případě zemí G7. V roce 2024 získá tento blok ještě větší vliv, protože se k němu přidají Saudská Arábie, Spojené Arabské Emiráty, Írán, Egypt a Etiopie. Díky tomuto růstu by vlády, které stojí za měnami BRICS, mohly mít pravděpodobně větší moc při určování pravidel mezinárodního obchodu pravidel, která dosud do značné míry diktovaly Spojené státy díky postavení dolaru jako dominantní světové měny. Je stále pravděpodobnější, že brzy budou vlády zemí BRICS spolu s dalšími zeměmi stále více hledat alternativy k dolaru. Nahrazení všemocného dolaru by skutečně bylo důležitým prvkem jakéhokoliv nového mezinárodního měnového systému a je stále reálnější, že kryptoměny by zde mohly hrát důležitou roli. Vzestup bitcoinu a dalších kryptoměn v posledních měsících je jasným důkazem toho, že investoři a další subjekty hledají alternativy k současnému systému. Zatímco role kryptoměn v rámci současného mezinárodního systému je víceméně omezena na investiční aktivum podobné zlatu a stříbru, kryptoměny a jejich blockchainový základ mají potenciál proměnit se v mezinárodní měnu, která by se mohla stát životaschopnou alternativou dolaru v mezinárodní ekonomice. Bitcoin, největší a nejznámější z mnoha dostupných kryptoměn, má také vyspělou platformu určenou k vypořádání dluhů a nákupů. Kryptoměny s celosvětovou kapitalizací přesahující bilion dolarů se již na mnoha místech používají k platbám a Bitcoin je v současnosti zákonným platidlem nejméně ve dvou zemích. Skutečnost, že Bitcoin není národní měnou, jej také činí vhodným pro nahrazení dolaru v současném politickém klimatu. Historie ukázala, že národní měny nedokázaly nahradit dolar, a to jak pro země BRICS, tak i ostatní. Dokonce ani euro, které bylo částečně koncipováno jako alternativa dolaru, jej nedokázalo nahradit jako výchozí světová měna. Jestliže se to nepodařilo euru, je mnohem méně pravděpodobné, že se yuanu nebo rupy podaří sesadit dolar. Pokud má něco sesadit dolar z pozice výchozí světové měny, bude to muset získat na svou stranu členy nejsilnější světové ekonomiky a bitcoin je v současnosti jedinou nedolarovou měnou, která má šanci to dokázat. Američané ji znají a poměrně hodně američanů dokonce vlastní minci nebo její část. Bitcoin je také velmi populární v některých z největších světových ekonomik, včetně Spojeného království, Turecka a Indie, která se v roce 2023 umístila na druhém místě za Spojenými státy, pokud jde o hrubý objem transakcí s kryptoměnami. Pokud by například Indie přijala Bitcoin pro mezinárodní transakce, Americké firmy, které dovážejí zboží z Indie, by mohly své dolary při platbách převést na Bitcoin. To by samo o sobě mělo velký dopad na popularitu Bitcoinu. USA jsou největším obchodním partnerem Indie, zatímco tato země je až na osmém místě v dovozu do USA. Používání Bitcoinu i pro zlomek těchto transakcí by značně přispělo k tomu, aby se z něj stala mezinárodně uznávaná výchozí měna. A pomohlo by to vrátit moc peněženky zpět do rukou lidí, výrazně by to omezilo vliv centrálních bank a vlád a pomohlo by to zajistit svobodnější, spravedlivější a transparentnější mezinárodní ekonomiku. Kryptoměny jsou tu, aby zůstaly s tím, že kryptoměny mají před sebou ještě dlouhou cestu, než budou široce akceptovány proplatby nebo vypořádání dluhů. S podporou velkých světových ekonomik, jako jsou země BRICS, by se však kryptoměny mohly stát mnohem populárnější a to u lidí z celého světa. S rostoucím zájmem o výchozí měnu, která by nahradila dolar, by mohly být kryptoměny nejefektivnějším a nejrychlejším způsobem, jak tohoto cíle dosáhnout. Ale i když tento proces trvá déle, než se předpokládalo, rostoucí mezinárodní používání kryptoměn, obyvatelé zemí po celém světě volí bitcoin a další kryptoměny pro investice, úspory a obchodní transakce, znamená, že tu zůstanou. A jejich používání bude jen růst. Dříve nebo později některá z velkých světových ekonomik tento růst uzná, a podobně jako rozvojové země Argentina a Salvador prohlásí bitcoin nebo jiné kryptoměny za zákonné platidlo. A až se tak stane, skutečně začne éra mezinárodní transparentní měny, která nahradí ekonomiku založenou na dolaru. A teď tu mám necenzurovanou pravdu. Europarlament schválil zákon, který kriminalizuje nenávistné projevy. V minulosti se za nenávistné prévy považovaly zejména narážky na rasu nebo na muslimy, v některých zemích také na LGBTQI. Nyní má být legislativa v tomto ohledu plně sjednocena a značně rozšířena, a celá EU má mít v tomto směru vytvořen jednotný zákon, což také znamená, že tresty budou ve všech zemích stejné. Problém je, že mnohdy je za nenávistný projev považován pouze jiný názor, který je pro EU nepřijatelný. Může jít například o kritiku muslimské invaze či islamizace, nebo třeba o kritiku faktu, že stále více zemí umožňuje účast biologických mužů v ženských sportech či šatnách. Jde tak zcela jistě o další nástroj cenzury. Který umožní umlčet všechny kritiky politiky EU, jak v alternativních médiích, tak na sociálních sítích. Problém je, že vás může žalovat kdokoliv na území EU, tedy nejen v zemi, kde jste se podle klasifikace EU údajně dopustili tohoto verbálního zločinu. Testy by měly být totožné ve všech zemích, ale zřejmě bude záležet jen na libovůli justice, jak dalece se pustí do stíhání nepohodlných názorů. Vzhledem k debatám, které byly v poslední době vedeny na Davoském fóru, je jasné, že cenzura je nyní středobodem zájmu globálních zločinců. Po schválení tohoto paskvilu se tedy může stát, že bude kriminalizován jakýkoliv projev, který bude vyhodnocen jako nenávistný, a kritika může být mnohdy vykládána i jako nenávist. Samozřejmě nenávistníci ve stylu novotného, kteří chrlí nenávist 24 hodin 7 dní v týdnu, tomuto zákonu podléhat nebudou, protože jejich nenávist patří k té povolené. Zákon byl samozřejmě přijat a to 397 hlasy pro. 121 proti a 26 se zdrželo. A nakonec si tedy řekněme, jak kdo k tomuto zákonu hlasoval, europoslanci, kteří nejsou v seznamu uvedení, se hlasování neúčastnili. Takže čeští europoslanci. Pro zákon o nenávistných projevech hlasovali Vrecionová z ODS, Niedermayer z TOP 09 stan, z KDU, Charanzová s ANO, Maxová s OCDEM, ale zvolena byla za ANO, Gregorová od Pirátů, Pexa taktéž od Pirátů a Kolaja totež. Proti hlasovali Zahradil z ODS, Vondra s ODS, Blažko nezávislý, ale ten byl zvolen za SPD, Hlaváček a Kovařík za ANO. Zdrželi se Polčák, stop 09 a stan, pospíšil taktéž, a Zdechovský KDU a konečná KSČM. A jen pro upřesnění slovenští europoslanci. Prohlasovali Bilčík, Polák, Štefanec, Duriš Nicholsonová, Věcik, Hajšl a proti Radečovský Uhlík Lexman. Zdrželi se Juřica, Rot a Nevedělová. A nyní zbystřete všichni, kteří máte před sebou vizi, že půjdete někdy do důchodu. Protože kdo dřív přijde na řadu, dostane víc. Důchody se postupně sníží i o tisíce. Růst důchodů se má kvůli úsporám v příštích letech postupně zpomalit. Zkrácení mimořádných valorizací, o které nyní se vláda pře u ústavního soudu, není jediným nástrojem, který má do budoucna snížit deficit důchodového rozpočtu. V příštích zhruba deseti letech by mělo postupně dojít k razantnímu zpomalení růstu penzí a budoucí důchodci tak mají přijít i o tisíce korun ročně. Postupně má totiž podle návrhu Ministerstva práce docházet ke snižování zásluhové části důchodu, tedy započítávání částky z výdělků. Důchody tak sice mají v další dekádě růst, ale pomalej. Balíček navrhovaných změn důchodového systému bude v letošním roce nepochybně vyvolávat další bouřlivé debaty. Jeho součástí je posouvání věkové hranice pro odchod do penze i řada dalších parametrických změn či novinek. Mezi nimi i snížení výpočtu budoucích penzí, které má nastat mezi lety 2026 až 35. Klesat totiž má tzv. reduční hranice, do které se teď započítává 100% výdělku. Měla by být každý rok o procentní bod nižší, do roku 2035 – by se tak měla dostat ze 100 na 90 Současně se začne zohledňovat i menší procento výdělku za každý rok. Nyní je to 1,5 nově by to mělo být 1,45 Během deseti let to má pak činit rozdíl přibližně 8 u výpočtu důchodů oproti současnému stavu. Reduční hranice jsou v současnosti dvě a to na úrovni 44% průměrné mzdy, v roce 2023 jde o 17 743 korun a 400% průměrné mzdy v roce 2023 jde o 161 296 korun. Část osobního vyměřovacího základu, která první redukční hranici nepřesahuje, se podle dosavadní úpravy neredukuje. Část, která ji přesahuje nejvýše však do druhé reduční hranice, se redukuje na 26 její hodnoty. K části základu, která by případně přesahovala druhou redukční hranici, se nepřiblíží. Po této redukci se dospěje k výši výpočtového základu. Z něj náleží pojištěnci příslušná procentní sazba za každý celý rok započítatelné doby pojištění. Tato procentní sazba činí v případě starobního důchodu 1,5%, tedy například za 44 let náleží 660% výpočtového základu. Tak to popisuje změny Ministerstvo práce v důvodové zprávě. Podle Ministerstva práce se tak bude jednat o zpomalení růstu nových důchodů o cirka 150 až 200 korun. Pro nové důchodce to tak může znamenat ztratit třeba i přes 2000 korun ročně. I tak by díky valorizacím a růstu mest měly podle projekcí ministerstva důchody v příštích deseti letech dosáhnout v průměru hranice něco přes 30 000 korun u osob s nejnižšími příjmy bude negativní dopad omezován růstem váhy základní výměry důchodu, která není opatřením dotčena a také změnou minimální výše procentní výměry. Relativní rozdíly mezi důchody osob s vyššími a nižšími příjmy zůstanou více méně zachovány. Nebudou vznikat ani zásadnější rozdíly mezi důchody přiznanými podle dosavadní a nové úpravy, neboť díky setrvalému nárůstu průměrné mzdy a postupnému zvyšování důchodového věku budou mít budoucí důchodci velmi pravděpodobně vyšší výdělkové průměry a více doby pojištění, což vyústí ve vyšší výpočtový základ, uvádí ministerstvo. Důchod se skládá ze solidární pevné výměry a ze zásluhového procentního dílu podle odpracovaných let, odvodů z výdělků a počtu dětí. Solidární část odpovídá 10%. procentům. Na tuto hranici by se měl nově zvednout i zásluhový díl z nynějších 770 korun bez výchovného. Minimální penze by tak měla činit 20% průměrné mzdy. Naprostá většina Čechů souhlasí s tím, že důchodový systém v zemi potřebuje změnu. Myslí si to 78 účastníků nedávného průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd České republiky. Oproti minulému průzkumu z roku 2021 podíl lidí, kteří jsou pro změny, stoupl o 8 bodů. Aktuálně nejvyšší od roku 2008. Navzdory nesouhlasu s nižším růstem důchodů a požadavkům na změnu systému penzí Češi ve směs odmítají odvádět na důchody více peněz nebo pracovat déle. Proti zvýšení sociálního pojištění či daní, aby bylo možno udržet výši důchodů, je 58% dotázaných proti prodloužení povinné doby pojištění se staví 64% lidí a proti zvýšení věku odchodu do důchodu 84%. Čtyři pětiny Čechů také nechtějí důchody snižovat. Z vybraných opatření má podle CVVM většinou podporu jen rozdělení důchodového systému na základní pilíř a spořící pilíř, s čímž souhlasí 54% lidí tak já si dovolím přidat pár slov k tomu spořícímu pilíři. Je skvělé být spořivý. Je skvělé ušetřit si něco na důchod. Ještě skvělejší je dát možnost státu potažmo šmejdům, kteří zemi vedou, vám ty úspory ukradnout. Myslím, že už jsem to tu říkal, tak jen pro osvěžení paměti. Sledujte tok spoření v průběhu dějin. Ten, kdo měl něco našetřeno za starého mocnářství, Tomu to bylo ukradeno první světovou válkou. Pokud někdo něco našetřil po ní, pak ho o to připravila velká krize, která započala černým čtvrtkem, respektive pátkem v roce 1929. Pak přišla druhá světová válka, po ní reforma v roce 1953, následoval rok 1968 a prudká inflace, po 90. roce minulého století totéž, no a je to tu zase obrovská inflace, kdy za poslední 2-3 roky každému, kdo našetřil 100 tisíc, z něj inflací ukradli 30. Znám takové, kteří řeknou 30 tisíc, co to je? A co to říci takhle? V této zemi inflací ukradli každému, kdo našetřil milion, 300 tisíc. To už zní lépe, není liž pravda. Jednoduše řečeno, co 20 let dojde k okradení těch spořivých pak si začněte šetřit na důchod, třeba v 25 letech. Když to dobře dopadne, tak vám to ukradnou jenom dvakrát, ale doba zrychluje, tak nejspíš i vícekrát. Je tu ovšem ještě jedna varianta. A to, že vám globalisti soustředění kolem Švábova, Světového ekonomického fóra a dalších zločinných bankstrů v pozadí v Brzku ukradnou úplně vše, abyste mohli říkat nic nemám a jsem šťastný. Nakonec buďme rádi, že nám neukradnou život, i když kdo ví, když hlásají cosi o zlaté miliardě. Pravdou ovšem zůstává, že jsou tací, kteří na této situaci nehorázně vydělávají a pokud to nejde dostatečně rychle, tak v zájmu svých zisků vyvolávají války po celém světě. A tlupy slouhů, jako je například naše vláda, jim účinně pomáhají, Přičemž se v této zemi najdou tací, co přitom jejich řádění ještě nadšeně hýkají. A douška na závěr. Ve středu má ústavní soud říci, jak je to s tou vládní zlodějnou ohledně důchodů. Nevíte, mají sáskové kanceláře vypsány kurzy na to, že do fronty na ocenění slouhy roku se zařadí i Český ústavní soud? Prostřednictvím webu i e nadhled live se podíváme do naší stověžaté matičky Prahy, abychom si položili otázku, co vlastně dělají Pražané. Žít v Praze je snem mnoha Čechů. Stahuje se do ní stále více náplav, jak je zbytek rodilých Pražáků nazývá, takže se vztah k velkoměstu od jejich obyvatel mění. Ukázkou neúcty k cvrkotu v metropoli je chování pirátů, přičemž za skutečného škůdce lze považovat rodáka ze Slavičína kde si z Moravy a expermiátora hřiba. Bylo by zajímavé zjistit, kolik město za jeho působení na pražském magistrátu investovalo do plošného i lokálního zkomplikování a zpomalení dopravy a jak dlouhý úsek obchvatu, který tragicky chybí, by se postavil. Hřib se rád chlubí svými úspěchy. Nedávno se fotil na nově vybudovaných zastávkách na Praze 3 u bývalého nákladového nádraží Žižkov, kde byla opět doprava díky nim svedena vždy v jednom směru ze dvou pruhů do jednoho. Co se v těch místech denně děje, to si ani nedokážete představit. A to se tam staví nové sídliště pro dalších zhruba 30 tisíc lidí. Bezpečnost chodců se zhoršila a mezi řidiči padá tolik nadávek, že být zaprodaná houba po ruce dostal by mnohokrát za den pár facek. O kousek dál, na také zašpuntované Olšanské, jsou zase roky propadlé uprostřed vozovky dva kanály o 10 až 15 cm likvidující kola aut. To i přesto, že celá kdysi čtyřproudová komunikace byla též zredukována na dva průjezdné pruhy a nezbytné a nikým nepoužívané cyklopruhy nechybí ani placená parkovací zóna, která je však využívána v celé své délce tak z poloviny kapacity. Kanály, vyskytující se napříč vozovkou jeden metr od sebe byly měsíc ohraničeny zábranami aby ty byly poté odstraněny a pasti na řidiči zůstaly neopravené. Jde o běžnou ukázku idiotského přístupu pirátů k městské dopravě a Praha 3 je důkazem toho, že je pro ní prioritnější přejmenovat koněvovu třídu na cokoliv jiného, než opravit dva blbé kanály. Nejde o ojedinělý případ, o čem svědčí snaha dostat tramvaje do konfliktu s magistrálou a touha hřiba změnit hlavní nádraží na klidovou zónu. Samotným Pražanům je nádraží většinou bust, používají ho především chudší v uvozovkách náplavy, mířící o víkendech na rodnou hroudu. To je trochu nacázka, většina z nich má firmní auta a jezdí s nimi. Nějak se ucpaná D1 před Brnem vysvětlit musí. Praha by úpravami dle hřiba a spol dostala další ránu. Přeplněná magistrála, jižní spojka či barandovský most jsou výsledkem několika zásadních změn v Praze. Přemýšleli jste někdy, čím se Praha živí? Pojďme se na to podívat. Hlavní město se výrazně za posledních 30 let rozrostlo. Přibyly satelity, kdysi samostatná městečka a obce jsou už často brány jako součást Prahy, byť papírově patří třeba do středu Českého kraje. Raní a podvečerní provoz mezi centrem a kraji o tom svědčí. Kdysi byla metropole průmyslovým a úředním centrem republiky. To se změnilo. Bývalá světové známá firma s dlouhou historií ČKD zmizela – a na bývalém jejím místě ve Vysočanech se staví sídliště. Hned vedle stála neméně prosulá Pragovka, místo ní opět vznikají bytové domy. Nedaleko se vyrábilo v Tesle, ale pozemky se staly opět kořistí developerů. Poté tu byl motorlet, původně Valtrovka, ten na Praze 5. Velkou továrnu nahradili luxusní budovy s kancelářemi a byty. Nákladové nádraží na Žižkově ztratilo význam, není co nakládat, takže jeho osud je spečetěn a budou tam byty. Jeho bráchové v Bubnech či na Smíchově se postupně mění v obytné zóny. Dalo by se takto pokračovat dále. Praští zemědělci byli vytlačeni a místo jejich polí a sadů jsou satelitní městečka a byty. Velkoměsto ztratilo deseti tisíce pracovních dělnických míst a v podstatě se stalo rájem i pastí pro milion úředníků, studentů, seniorů a utrácejících spotřebitelů. Praha už nic neprodukuje. Stala se městem závislým na dovozu úplně všeho. Náplavy obsadili úřady a sídla firem preferujících blízkost k politickým elitám a profitujícím na vzájemně výhodných vztazích a kdo není kancelářská myš, pracuje ve službách a veřejné dopravě. Faktická produktivita oblasti nikde. A to skončily i velké podniky v okolí, například SONP Kladno. Tím pádem zmizelo i mnoho učňovských středisek a mládež navštěvuje naprosto zbytečné střední a vysoké školy, navíc se stahuje z celé republiky. Z města je tak jedna obrovská kancelář s příslušenstvím. Nebýt stavařů, mimochodem většinou Ukrajinců, a k ním navázaných posledních pážících řemeslníků o dělnickou profesi už byste těžko zakopnuli. Snad už jen v dopravě a autoservisech či v pražských službách. Moc jiného už nezbývá. Rodilým pražákům je z toho smutno, řada z nich odešla na periférie a do centra pokud možno vůbec nejezdí. Hřib se ze široka usmívá a s ním zpříznění piráti, zelení či grindilovou ideologií posedlí mění Prahu k horšímu. Jednou to nebude jen město úředníků, ale také bláznů a duchu. Nakonec jsem si nechal komentář Štěpána Chába, který se podíval na mocenské struktury septiku. Člověk s vizemi a ideály, člověk, který chce pro tuto zemi prostát, pro národ, obětovat svůj čas, peníze, schopnosti, dovést zemi za ručičku do stavu, kde každá druhá akce státu nebude pro smích nebo pro pláč. Má možnost se dostat na vrchol a opravdu měnit věci? Podívejme se na poslední hnutí střev v hnutí stan. Vít Rakušan se totiž chytil za oca z PR oddělení a začal dělat předvolební kampaň při nejmenším na předsedu vlády. Vít Rakušan zcela bez cenzury ukázal, že už mu došla trpělivost s politickou prací a teď by se rád pustil na dráhu samoděržaví pod patronátem Hnutí stan. ODS je skotnatělá, zbytečně konzervativní a kvůli ní se hraje příliš slovy Rakušana při zdi a Stan, tento chce hrát solo středem hřiště. Cítí, že by měl převzít iniciativu. Je pěkné, hezky s popcornem po ruce sledovat, jak se začnou hyeny před volbami požírat, protože v jinak mediálně identické mase pěti koaliční vlády ta řevnivost musí být největší. Stanaři jsou v naději. Chtějí prosadit na post eurokomisařky mladou a krásnou, ale jinak dokonale prázdnou nádobu a nahradit ji tak na postu českého eurokomisaře další, už netolik mladou a ani krásnou druhou prázdnou nádobu. Proč by k tomu bonusem nemohli zahýbat i českou politikou a začít se koaličně cukat? Ta řevnivost umdlých z moci, ta je vždycky krásně poučná. Ona vůbec ODS, ona konzervativně progresivní levicově pravicová strana, mířící ze středu přímo do středu politického spektra, nemá na koaliční partnery štěstí. Před týdnem o svém koaličním partnerovi toto řekl Ondřej Kolář z TOP 09. Přátelé z ODS mají zvláštní zlozvyk omezovat se mantinely čtyřletek a nevidět za jejich horizont. Občas mají i tendenci laškovat s populistickým přístupem a řídit se doměrným chtíčem voličů, nikoli tím, co je skutečně potřeba. I tak je ale máme rádi. A oni mají rádi nás, protože je k těm potřebným reformám nakonec vždycky dotlačíme a za to je pak mají rádi voliči, uvedl na svém facebookovém profilu Kolář. Krásně to budoucí šedá eminence české politiky dědictví potatínkovi vyjádřila. ODS se změnila jen ve vyprázněnou masu rukou, které musí koaliční partner naprogramovat předsedu a předsednictvo, pak zvedá pacinku, jak se jí poručí. Důkazem je i na hysterii založený koaliční tanec svatého víta na magistrátu hlavního města Prahy, kde ODS převzala sice odpovědnost, ale její politiku určuje pirátský Zdeněk Hřib a jeho do magistrátních struktur pevně na instalovaní noh Bohuslav Svoboda z ODS, oficiálně primátor, plní jen roli nepříliš fotogenického maskota pirátského vedení města. Ale je zajímavé upozorování české politiky zahlédnout i celý systém moci. U politiky, obzvláště na jejím vrcholu, bychom nejspíše očekávali skutečnou elitu národa, která pobrala dost rozumu, aby se mohla ucházet o takový post, má za sebou obdivuhodnou dráhu plnou impozantních výsledků, jejich život byl a je čest pro národ. Místo toho máme na vrcholu bandu egomaniaků, kteří kohokoliv svizí ve své malosti ušlapou, protože by ohrozil jejich existenci u domnělé moci. To domnělé podtrhuji, aniže vysvětlím. Předvedli to v malém i velkém potentáti TOP 09 na sjezdu strany. Nejdříve z vedení strany vyštvali jakoukoliv osobnost a dosadili na vrchol ty nejagilnější soudruhy politiky, kteří jsou většině obyvatel země až odporní. Poté vykopli jedinou osobnost, která se za top 09 ještě byla ochotná znovu ušpinit, jako je Miroslav Kalousek, protože by ohrozil svou osobností stabilitu strany. Malost je vlastně devizou naší politické scény. Kruciálním důkazem je náš přechod na zelenou politiku. Minister Sikela skonstatoval, že od roku 2027 do dostavby Dukovan může docházet k takzvanému gapu, tedy rozsáhlým výpadkům elektřiny na delší dobu. Přechodem na zelenou politiku se od roku 2027 vzdáme vlastní energetické soběstačnosti, ohrozíme stabilitu sítě, což povede k rapidnímu růstu cen energií. Není v tom jediná, skutečně jediná výhoda pro občany České republiky, pro samostatnou Českou republiku jen jediný. Naplníme tím přání spojenců na západ od nás. Nějaká sebevědomá politika, která pro nás dohodne podmínky, za kterých bychom nestratili svou soběstačnost? Ne, děkujeme. My máme svou domělou moc, přitom předáváme osud naší země do rukou těch, kteří ji berou jako jen součást mrtvé statistiky. To, že v té statistice žijí skuteční lidé a dopady půjdou právě k ním, to je vedlejší. Politická práce o tom není žádná. Oni totiž ti naši malí neumí vládnout. Jen se derou za mocí a pak věrně slouží páníčkům, aby moc nestratili. Odvaha žádná, vize pro zemi už vůbec. Znormalizovat všechno. Podobné je to s EU. Všimněme si, že ti, kteří téma v poslední době rozvířili, z větší části nepoužívají argumenty vycházející z ekonomiky, ale z politického přesvědčení z pocitů, argumentují emocionálně, manipulují tím, že máme patřit na západ a že jsme ostudy, když ještě platíme tou miniměnou, jako je česká koruna, jak řekl ministr Pronic Dvořák. Oba prázdní ministři, jak Dvořák, tak Síkela, za Rakušanů stan. Když se na ně uhodí s racionálními ekonomickými otázkami, už je člověk vidí pelášit někam k lesu nálepek, aby člověka onálepkovali nějakou milou dezolátní tečkou za diskuzí. Jak se s takovým materiálem chceme propracovat k jakékoliv budoucnosti výhodné pro Českou republiku? Nikam. Znormalizovaně, dodavu a poslouchat. Vždyť takovou přítomnost jsme tu žili posledních pět století. Tak proč v tradici nepokračovat, že? Nynější vláda je přesně pro takovou přítomnost jako stvořená. Bez vlastních myšlenek, jen s fanatismem a lokajskou poslušností k protektorům. Protože máme ještě chvilku času, tak se podívejme na to, co napsali novinky. Hned několik čtenářů se na novinky CZ v posledních dnech obrátilo s varováním, že falešní novináři opětně zneužívají vzhled a logo našeho spravodajského serveru. Stejně jako před Vánocemi, jde i v novém roce nejčastěji o smyšlenou zprávu o zákonu schváleném prezidentem Petrem Pavlem, který má finančně zabezpečit Čechy. Jde samozřejmě o podvod, jehož jediným cílem je důvěřivce oškubat tak jen malá glosa. Já vám řeknu, já ty lidi nechápu. Jak něčemu takovýmu můžou věřit? To je přece jasné, že jde o podvodnou zprávu. Pan státní prezident přece nehájí zájmy občanů této země a nikdy by se o ně nepostaral. To dá rozum. Blížíme se k úplnému závěru dnešního monitoru, a tak bych vám chtěl říct takovou maličkost, takovou malou informaci. Pokud jste na záznamu hledali čtvrteční monitor a nenašli jej, pak vězte, že to není tím, že bych jej neudělal a tudíž nebyl vysílán, ale je to proto, že jsem se pravděpodobně dopustil zločinu říci něco, co se cenzorům z YouTube a bůh ví, koho ještě nelíbilo. Já sice nevím, co to bylo ale možná se to někdy dozvíme. Tak, teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.